Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Jak už vám název prozradil, tak dneska se společně mrkneme, co si přát, když jste Potterhead. Jo, já mám do toho co kecat, protože i za mnou vidíte, že mám spoustu věcček z Harryho Pottera. Teďko nich je možná už kolem tisícovky, možná ještě víc, a sleduju ty novinky, které se objevujou u nás, hlavně na tom českém trhu, protože k těm zahraničním se hodně špatně dostává. I když už to mám taky vyhlídlý nějaký věcičky. Třeba nádobí, potrovský nádobí, kde máte třeba hrnec a místo toho chytátka na té pokličce, tak máte zlatonku, anebo máte příbory, kde jsou hůlky a spoustu jinýho, ale o tom vám ani nemusím vyprávět, protože zatím to v Česku není, ale doufám, že se to k nám brzo dostane. Jdeme teda se mrknout, co se dá u nás v Česku sehnat, a můžete si to teda pořídit pod stromeček, anebo napsat Ježíškovi, aby vám něco z toho přineslo. Myslím si, že každý z nás, fanoušek Harryho Pottera, Potterhead, by dostal rád knížky z Harryho Pottera. Pokud je teda už dávno nemáte ve své knihovně, tak bych se určitě mrkla na 7 dílů Harryho Pottera. Moc dobře víme, že jich je 7, těch filmových je 8, ano, správně, protože sedmička je rozdělena na dvě části, takže jenom 7 knih, a potom máme Prokleté dítě, což je divadelní hra. To je taková další věc, kterou si můžete pořídit. A potom teďkon, myslím, že měsíc zpátky, tak vyšla vánoční knížka od Rowlingové, která napsala Harryho Pottera. Je to matka Rowlingová a jmenuje se Vánoční prasátko. Tahle ta knížka vypadá tak krásně a uvnitř jsou ilustrace a moc se na ní těším, protože, jak jsem zjistila, tak ji dostanu pod stromeček i já, což je super, a už se na to těším, až se do ní začtu právě s kakajíčkem, s dekou, a bude to boží. Další, co bych určitě doporučila, jestli čtete i knížky v angličtině, tak teďkon vyšla nádherná knížka A Magical Year. Mám takový pocit, že vyšla i ve slovenštině a je to božský. Máte tam citát na každý den v roce a já bych to chtěla v češtině, ale přemýšlím pořád o té angličtině. Další, co byste si mohli pořídit, Minalima. Minalima teďkon vydala druhou knihu, Tajemná komnata, také v angličtině, ale je to taková ta interaktivní, jak se vám ukazovala už první díl, možná ho tady někde za sebou mám, ani nevím. Jo, tady ho za sebou mám, tady ho vidíte. Jestli chcete vidět, jak vypadá, určitě se mrkněte na tohle video, vyjede vám tady v kartičce. Určitě se na mě dívá spousta holek, dám, slečen, ženy, manželky, kamarádky, nevím, co ještě, jak to nazvat. A určitě by ocenili, pokud teda máte rádi šperky, tak Pandora má teď novou kolekci. Je tam na řetízku létající klíč, to vypadá také krásně. Pak jsou tam různý zase přívěšky k těm náramkům. Já to osobně nenosím, já moc šperky nemám ráda. Já mám radši, když mám všechno jako volný, protože bych to asi ztratila, asi určitě, a je mi to nepříjemný, ale naprosto chápu, je vás spousta, co milujete šperky, naprosto to chápu. Jediný, co mi tam třeba zaujalo, tak to byly náušnice, zlatonky, ty jsou nádherný, to jsem si říkala, že i já bych možná jako snesla. A pak tam jsou různé přívěšky právě k těm náramkům, je tam třeba relikvie, zaujalo mě tam, je tam patronus, je tam srneček Snape'a, a to vypadá moc hezky. Další sekce, to je sekce sama pro sebe, a to je Lego. Ano, správně, já vím, že spousta z vás sbírá Lego, ať už jenom figurky, nebo celé ty setíky, stavíte to, hrajete si s tím, různě to jako pomícháváte, děláte různé fotky a je to krásné. Ale já osobně Lego nemusím, ale vím, že teďkon vyšly 4 setíky, mám takový pocit, že byly 4. Jmenuje se to Kouzelné momenty z Bradavic a jsou to vždycky hodiny ze školy čar a kouzel v Bradavicích, jak jinak. Myslím, že je tam hodina lektvarů, pak možná kouzelné formule, nevím, co tam ještě přesně, to bych kecala. Ale tohleto Lego mě třeba zaujalo, že je to takový maličký, je to v knize, vypadá to aspoň jako kniha a vypadá to celkem fajn, ale máte spoustu jiných setů, máte tam celé Bradavice.
Dravice, kouzelný autobus, Moskomory a další Lego. Takže pokud máte rádi, tak věřím tomu, že se určitě u někoho z vás objeví Lego právě pod stromečkem. Další část, to bych nebyla já, kdybych neřekla, že vy, kteří jste hodně zažraný do Harryho Pottera, nebo chcete mít jenom nějakou jako velkou věc Harryho Pottera, nemyslím velkou jako velkou na velikost, ale myslím jako takovou jako dražší, hezkou, tak jsou určitě věci z Noble Collection, ukazuju tady za mě, protože tady mám hodiny Horácia Křiklana, tady je diadem Roveny z Havraspáru, tady nevidíte sice po mé pravici, tak tady mám masky smrtědů, zrcadlo z Erisedu a spoustu dalších tady těch dražších věciček. Vypadá to určitě skvěle v každém interiéru a nemusí to být jenom nějaký potrovský pokojík nebo místnost nebo cokoliv jiného, ale je to takový krásný potrovský doplněk, který může být samozřejmě i v mudlovském bytě, domě, nebo nevím, kde se dá ještě všude bydlet. A je to takový jako příjemný, že si vždycky řeknete, je, to je krásné. Další, pokud máte rádi překvápka, tak figurky Magical Capsules už mají třetí řadu. Tu třetí řadu můžete už u mě najít i na chapadláku. Jestli nevíte, o co jde, tak jsou to takovýhle figurky, já už jsem je tady někde ukazovala. Takhle je to vždycky zadělaný folií, takže já absolutně netuším, co je vevnitř. Neřeknu vám to, bohužel. Jsou to takový misterky, že můžete mít snad 10 figurek, nějaký namátkově, máte u toho vždycky papírek, je tam kouzlo, to se musí namočit a vy zjistíte, jaké kouzlo tam je, pak je tam erb, který stisknete rukou a po zahřátí se vám objeví barva, koleje a pak je tam právě figurka s doplňkama a vypadá to moc hezky. Já vám můžu ukázat tady figurku z první série. Mám tady například Ginny Weasleyovou. Ginny Weasleyová měla u sebe tak trpaslenku Arnolda, nápoj lásky, ten mám takhle v ruce, deník Tomaradla. Asi to neuvidíte přesně, ale je tady deník Tomaralda. A potom právě, jak jsem říkala, ten erbík je takhle maličkej a z druhé strany, když ho stisknete, tak se vám objeví barva koleje. Tady je to samozřejmě červená. Teďko vyšla i nová série figurek, jmenuje se to Magical Minis. Jsou to maličkaté figurky, máte tam všechny postavičky z Harryho Pottera, teda ty základní, klasika Golden Trio, myslím, že tam Brumbal, Ginny, Lenka Láskorádová, nevím, jestli je tam teďkon i Snape, možná, že ano. A ty můžete koupit různě v různých hračkářstvích a tak. A já mám potom na chapadláku různé doplňky, myslím, že tam mám Rona z Ginny a taky figurku, kterou jen tak neseženete a to je Lenka Láskorádová s Testrálkem. Takže se určitě můžete mrknout na chapadlák. Další, co vím, že máte hodně rádi, jsou pucle. Pucle teďkon jedou ve velkém stylu, když už teďkon venku začíná být ošklivě a tma je už třeba v 5 hodin, což je naprosto šílený a demotivující, tak zahnat nudu můžete s puclatama, ať už 3Dčkový, který si stavíte třeba Příčnou ulici nebo něco podobného, anebo klasika od Ravensburgeru nebo jiných Minali má taky vydala nádherný puclata, takže určitě se můžete mrknout po nich, pokud máte rádi pucle. Určitě čekáte na to, kdy budu mluvit o Funko. Funko Pop figurky, samozřejmě to je kapitola sama pro sebe, teďkon jich vyšlo docela hodně, ale popravdě o figurkách budu mluvit až příští týden, udělám na to samostatné video, kde vám řeknu, jaké jsou novinky, jaké figurky vyšly, co se ještě čeká, co vyjde a tak. Takže pokud sbíráte Funko Pop figurky, tak určitě víte, že ty starší už se nedají skoro sehnat, slehla se po nich zem. Ano, sběratelé jsou šílený a musí to kompletovat, něco jako já. Já mám tady malinku šmudlinku, kdybyste náhodou netušili, co jsou Funko Pop figurky, tak to jsou tady ty figurky s těma velkýma hlavama. Další, tak jsou figurky nebo spíš panenky od Mattela. Já, když jsem byla malá, tak od Mattela byly jenom Barbie, ale v dnešní době jsem koukala, že Mattel to rozjel ve velkým, takže dělá i panenky Harryho Pottera. Je tam Harry Potter, Hermiona, Brumbal, Snape, McGonagallová a další. Já osobně jsem si říkala, že na chapadláku budu mít pouze tady toho dobíka. Má tady ponožku, takhle nádhernou, a tomu potom můžete dát právě do ruky. Další, co vyšlo, tak je 5 hůlek. Právě mám tady v ruce Ronalda Weasleyho. Pak je tady Hermiona Grangerová, Harry Potter, Luna Lovegood, to je Lenka Láskorádová, Ron
a nebo Brumbál. Všech pět taky najdete na shopu, ale určitě v různých obchodech, takže vypadají takto, abyste i věděli, jak jsou veliký. A vypadá to docela fajn. Není to špatný. Já vím, asi čekáte na to, kdy řeknu, kupte si můj merch. Ano, řeknu, protože bych byla hloupá, kdybych to neudělala. Mám nové produkty, mám takovýhle nádherný chobotničky. Tyhle jste ještě neviděli, mají emoji mašličky. Tyhle budu přidávat dneska na chapadlák. Takže vypadají takhle nádherně, určitě na ně mrkněte, jsou teď ve slevě, nebo spíš v akci by se dalo říct, protože zase pak budou za tu stejnou starou cenu. Jsou nádherně fialovoučký, jsou heboučký a podpoříte tím hlavně teda mě. Další, co tam najdete ještě z mého merče, tak je tady ta plátěná taška. Je tam napsáno easy, když to teda není vidět. Tuhle tu používám skoro denně, je vidět, jak je pomačkaná, protože já to vždycky vezmu, takhle to namačkám do tašky, do batohu a jdu. Ale je pravda, že tato byla už praná asi tak pětkrát a furt vypadá ten potisk úplně stejně. Je z biobavlny a je úžasná. Je úžasná, já si ji musím pochválit. Má dlouhé uši, můžete do ní nacpat klidně knihy a vydrží. Ještě se mi nestalo, že by mi rupla. Další, tak máte hrozně rádi ložní prádlo. Já jsem si oblíbila tady to, vypadá takhle nádherně, celý ten obrázek. Je to opravdu krásně ostrý, to vypadá skvěle, takže dokonce je tady orel. A vypadá moc krásně tohleto povlečení. Musím říct, že je to jedno z nejhezčích, který jsem kdy viděla. Další, což je obrovská novinka teda i pro mě, tak je povlečení, který svítí. Tady zzadu můžete vidět, co se rozsvítí, když to nasvítíte. Nápis Harry Potter na polštáři a tady takhle celý tenhle ten znak bradavic. Další je tam zpátky tahle ta nádherná plyšovoučká heboučká deka, takže kdybyste náhodou někdo chtěl, je tam jeden jediný kousek. A pak jsou tam tady ty deky, ty už teda nejsou tak silný, jsou to takový flísky a my se můžeme podívat společně tady na tu. Já vám ji ukážu, jak to vypadá. Jsou tam všechny koleje a mě teda osobně se hodně líbí, protože ten potisk je takový roztomiloučkej. Je slaboučká, to musím říct rovnou. Ale koukejte na to, co tam je. Jsou tam všechny koleje, takže opravdu se nikdo nesmí hádat. A pak je tady takhle znak. Doufám, že to tam je vidět pořád. A zatím jsou bradavice. A tahle ta deka je taky moc hezká. A teď vy, co mi sledujete na Instagramu, kde jsem jako Easy ve světě mudlů, jestli mě tam nesledujete, určitě mi tam hoďte follow, protože se tam i dozvíráte víc věcí ze světa Harryho Pottera a i z mého života, by se dalo říct. A dneska jsem tam oznámila, že v 18.00 bude na chapadláku novinka z mého merče. A já bych vám teď ukázala, co to bude. Novinku v mém merči ocení určitě ti, co rádi čtou knihy. Protože se jedná o ručně vyráběné pytlíky na knihy. Já vím, zní to divně, ale určitě znáte, vy co čtete, že když si vždycky dáte knížku do tašky, do batohu nebo kamkoliv jinam, tak buď sundáváte přebaly, abyste je neponíčili, a nebo se snažíte to dávat do různých věcí, jako pytlík a takovýhle věci, jako igeliťák. No, ale ono je mnohem lepší si pořídit něco takového a tu knihu do toho dát. A pozor, vymysleli jsme ještě s mamkou, protože na téhle kolekci pracuju s mamkou. Jo, jak jinak. Mám tady dva vzory. Mám tady létající klíče, kde jsou knihy, relikvie a dopisy. Ty jsou takové maličké. A pak mám tady tenhle ten vzor, kde máte spoustu věcí z Harryho Pottera a jsou tam i postavy jako Lenka Láskorádová a Golden Trio. Je tam i Brumbál. A vymysleli jsme to, že každý ten pytlík, já vám i ukážu, jak to funguje, každý ten pytlík bude mít vnitřek podle toho, o jakou kolej si napíšete. Tady, jak vidíte, tak je červená barva, to znamená nebelvír, a tady v tom mám třeba zelenou barvu zmiozel. A když už jsem dneska mluvila o té Minali mě, ano, interaktivní knížka, tak si ukážeme, jak to teda funguje.
knížku normálně strčíte takhle do toho pytlíku a tím pádem, když se vám v batohu vylije cokoliv, tak to nejdřív zasáhne ten pytlík nebo ten sáček, já nevím, jak to jinak nazvat, a kniha je v pořádku. Samozřejmě ten pytel je udělaný spíš na knížky Harryho Pottera, takže menší formát, tady ten je takový větší, ale myslím, že to funguje úplně skvěle. Knížku si normálně vytáhnete a je v klidu, je celá. Jak říkám, vytáhla jsem teďkon třeba Ikaboga, to si taky samozřejmě můžete pořídit třeba k Vánocům. Je to všechno padá furt. Zase zasunete do pytlíku a máte klid. A víte, že když prostě budete rozlejvat cokoliv v tašce, tak to zasáhne nejdřív ten pytlík a tím pádem se vám nepoškodí ta kniha. Teda pokud to nerozlijete úplně celý to pití. Do pytlíku se vám klidně vejde ještě něco k tomu, kdybyste měli třeba pouzdro na brýle, tak si to můžete ještě přidat k tomu, protože jsou schválně udělaný větší. Já sama jsem tenhle ten produkt hrozně ocenila, protože se mi teď nedávno stalo, že jsem na knížku z knihovny vylila pití. Jo, já vím. Ale nejhorší na tom je, že to pití nebylo moje, ale offline. Ano, offline je naše malá šiba. A nosím takovou lahvičku na pití právě pro offline a tak trochu se mi rozlila celá mini batůšku a rozkuchala celou knihu. Je to tahle ta kniha Zvon, možná někteří víte, že jsem ji pak scháněla právě všude možně a vidíte tady na konci, že je poničená, že jsem tam opravdu jako vylila pití, ne sice hodně, kdybych měla ten pytel na knihu, tak se to nestane. Ale přece jenom v knihovně mi to už nevzali, protože je poškozená a tahle ta kniha vyšla celkem nedávno, takže jsem musela koupit kompletně novou. A když chodíte do knihovny, tak si nechcete kupovat knihy úplně zbytečně, protože třeba tahle ta knížka není pro mě nic extra, že bych to potřebovala číst znova. Já jsem to ještě ani nedočetla. Já vím, jsem hrozná. A já mám knih moc ráda, že bych jim neublížila. Tohle se mi stalo poprvé v životě. A už bych teda nechtěla, aby se mi to stávalo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že jsem vám třeba někomu dala tip právě na dárek, nebo to, co si chcete sami přát, sami pro sebe, tak určitě můžete už psát dopis Ježíškovi. Doufám, že to není pozdě, aspoň teda doufám, že ne. Já mu tenhle ten rok nepíšu, osobně si nepřeju nic, jenom klid, abych měla opravdu klid a nemusela bych absolutně nic dělat, takovou tu vypnutou hlavu. A bejt spokojená, jenom že existuju, asi tak. Určitě mi napište dolů do komentářů, co se vám třeba líbilo, co si přejete pod stromeček, protože mě to zajímá a určitě se budu radovat s každou věcí, kterou vy dostanete na téma Harry Potter. Moc krát vám děkuju, že jste se dívali a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak ahoj, easy zmiz. Oh.